Tak my jsme samozřejmě rádi, že jsme ten zápas zvládli a že jsme získali tu definitivu, kterou jsme chtěli mít. Důležitý byl ten vstup do utkání, kde se nám povedlo využít přesilovku, kde jsme šli do vedení, pak nám tam spadly ještě dva góly a to asi udalo ráz celému zápasu. Ve druhé třetině samozřejmě tam domácí nějakou šanci se vytvořili, my jsme tam taky měli nějaké přečíslení, z čeho jsme mohli skórovat, ale myslím si, že ten zápas jsme měli víceméně pod kontrolou a díky Růžovi, který zachytal velice dobře. Já takhle normálně nemluvím, ale já si chci pomluvit 2150 fanouškům za první třetinu. Začneme zápas, že neproměníme 2-1, 10-15 vteřině, pak uděláme faul, dostaneme z první střely gól, z druhé třetí, ale to jsou chyby, ta střela ze slotu, tam hráči vědí, co to mají dělat, neudělali to. Třetí gól víceméně to samý, nezavřený prostředek. A když jsme se snažili v té druhé třetině, měli jsme tam nějaké šance a převahu, potřebovali jsme ten jeden gól, ten jeden kontaktní gól, ten tam nepadl, a ten čtvrtý gól to vlastně udusil úplně. No.